Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 The reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 66, texts 23 and 24. Šrimad Bhagavatam z 50. kapitola 66, sloka 23 a 24. And this chapter is entitled Paundraka, the false Vasudeva. Kapitola se jmenuje Pandraka, napodobitel Vásudevy. Which verse is here? 24. 24. Okay, so I will try to read the first verse. Evam macarinam hatva paundrakam sa sakham hari dvarakam abhishat siddhair giyamana katamritaha. Translation. Having thus killed envious Paundraka and his ally, Lord Krishna returned to Dwaraka. As he entered the city, the siddhas of heaven chanted his immortal nectarian glories. Sloka 23. Poté, co pán Krishna takto zabil závistivého Pandraku a jeho spojence, vrátil se do Dváraky. Jak vstupoval do města, nebeští sidové opěvovali jeho nesmrtelnou nektarovou slávu. Text 24. Translation. By constantly meditating upon the Supreme Lord, Paundraka shattered all his material bonds. Indeed, by imitating Lord Krishna's appearance, O king, he ultimately became Krishna conscious. Překlad. Neustálou meditací o nejvyšším pánu se Paundraka zbavil všech hmotných pout. Tím, že napodoboval vzezření pána Krišny, se nakonec pohroužil do vědomí Krišny, o králi. Purport. Srila Prabhupada writes as follows in Krishna. As far as Paundraka was concerned, somehow or other he was always thinking of Vasudeva by falsely dressing himself in that way, and therefore Paundraka achieved Sarupya, one of the 5 kinds of liberation, and was thus promoted to the Vaikuntha planets, where the devotees have the same bodily features as Vishnu, with 4 hands holding the 4 symbols. Factually, his meditation was concentrated on the Vishnu form, but because he thought himself to be Lord Vishnu, he was offensive. After being killed by Krishna, however, that offense was also mitigated. Thus he was given Sarupya liberation and he attained the same form as the Lord. Význam Šrila Prabhupada píše v knize Krishna. Co se týče Pandraky, ten nějakým způsobem vždy myslel na pána Vásudevu, neboť se za něho převlékal, aby ho napodobil. Získal proto jeden z 5 druhů osvobození, zvaný Sárupya, a tak se dostal na vajkunské planety, kde mají oddaní stejná těla jako Višnu, se 4 rukama, ve kterých drží 4 symboly. Jeho meditace byla skutečně soustředěná na podobu Višnua, ale jelikož si o sobě myslel, že je pán Višnu, dopouštěl se přestupku. Tím, že ho zabil Krishna, se však jeho přestupek smazal. Dostalo se mu osvobození, Sárupya, a získal stejnou podobu, jako má pán. Hare Krishna. Hare Krishna. So, as you can see, Paundraka achieved the liberation, in fact, Sarupya Mukti, and not just some impersonal merging with the Lord. Takže jak vidíme, tak Pandraka získal osvobození Sarupya Mukti a nejenom nějaké neosobní splynutí s pánem. And this highest, one of the highest, of course it's not the highest, liberation he achieved because he was absorbed in the form of the Lord.
Je to jedno z nejvyšších druhů osvobození. Není úplně nejvyšší, ale jedno z nejvyšších. A protože neustále meditoval o podobě nejvyššího pána, tak toho dosáhl. So important message for us is to get absorbed in the Lord. Takže pro nás je z toho důležité poučení, že máme být absorbováni v Pánu. Yes, because by this meditating, here it is stated, by constantly meditating upon the Supreme Lord, Paundraka shattered all his material bonds. And Tady je řečeno, že neustálou meditací o nejvyšším Pánu se Paundraka zbavil všech hmotných pout. And this is in fact our purpose of practicing Krishna consciousness. V skutečnosti to je náš cíl praktikování vědomí Krišny. To get rid of all material bondage Aby jsme se zbavili veškerých hmotných pout, and to, of course, develop love for Krishna. abychom rozvinuli lásku ke Krišnovi. He was convinced that he himself was Vishnu. On byl přesvědčen, že on sám je Višnuem. And we can laugh about this, but as we explained in previous classes, we also identify with Krishna. A my se tomuhle můžeme smát, ale jak jsme vysvětlili v minulých přednáškách, tak my taky zkoušíme napodobovat Krišnu. But we have never meditated like this on Krishna, like Paundraka Vasudeva. Ale my jsme nikdy nemeditovali o Krišnovi takovým způsobem, jako to dělal Paundraka. So, in comparison to ordinary conditioned living entity, Paundraka was extremely advanced. Takže ve srovnání s obyčejnými podmíněnými živými bytostmi Paundraka byl velice pokročilý. But we of course don't follow his path. Samozřejmě my ale nenásledujeme jeho cestu. But we want to develop pure, unconditional love for Krishna. Ale my chceme rozvinout čistou, nepodmíněnou lásku ke Krišnovi. Yes. And the process is very similar Ten proces je velice podobný. as Paundraka had. Je podobný, jako měl Paundraka. So the process is to get absorbed. Ten proces je absorbovat se, ponořit se. And this is explained by Lord Krishna in different scriptures and also in Bhagavad Gita. A tohle Pán Krishna vysvětluje v různých písmech a v Bhagavad Gita. First in 8th chapter of Bhagavad Gita, he says, Anta kalesha mameva smaran muktva kaliram yah priyati yad priyati samadbhavam yati nastyatra samshaya. Yes. That when one at the time of death thinks only of him, he at once attains his nature, that means spiritual nature, and comes to him only. Tento verš v 8. kapitole Bhagavad Gita říká, že pokud někdo v okamžiku smrti myslí pouze na něho, na Krišnu, tak získá jeho povahu a vrátí se zpátky k němu. And then he concludes, after 2 verses, he says, Tasmat sarveshu kaleshu mama nusmara yudyacha mayarpita manobulir mama vaishasya samshaya. And that means Tasmat means therefore, that means some conclusion. If one says therefore, that means he wants to conclude his thought. Tasmat sarveshu kaleshu, that means at every time.
Mama Nusmara Yudhyacha. Always think of me and fight. A o 2 verše dál potom Krishna to uzavírá slovem tasmát, znamená, že chce uzavřít tu myšlenku tasmát, proto Sarveshu Kaleshu neustále v každé době, v každém okamžiku mám Anusmara, mysli na mě a zároveň bojuj. Yes, that doesn't mean that we have to fight, To neznamená, že my máme bojovat, except Maya, of course. kromě boje s Májou. But he said this to Arjuna with the purpose that he should fulfill his duty. A on to řekl Arjunovi s tím, aby ho přiměl k tomu, aby on vykonával svou povinnost. Because Arjuna, as we know, he was Kshatriya, Jak víme, Arjuna byl kshatriya, and his duty is to protect the citizens. That is the meaning of Kshatriya. jeho povinností, to je vlastně význam kshatry, že má ochraňovat obyvatele. And citizens were under the rule of Duryodhana, who was not at all devotional towards Krishna. No a obyvatelé byli v té době pod ochranou Duryodhany, který vůbec nebyl oddaným Krišně. So his duty was to kill the enemy. Takže jeho povinností bylo zabít nepřítele. And our duties are various. A naše povinnosti jsou různé. So whatever is our duty, we should perform it. Že jakákoliv je naše povinnost, tak bychom ji měli dělat. But not just for duty's sake. That would be the mode of goodness, but for Krishna's sake. Ale nemáme to dělat jenom proto, aby jsme dělali svou povinnost, to by bylo v kvalitě dobrá, ale měli bychom to dělat pro Krishnu. And then becomes devotional service. A pak se z toho stává oddaná služba. And then he explains also in 8th chapter, the next verse, Abhyasa yoga yuktana chitasana nanagamina paramam purusham divyam yati partena chintayan. That because we cannot be in such constant thoughts of Krishna, since we are conditioned, the solution is to devote ourselves to Abhyasa yoga. Abhyasa means training. A v dalším verši potom Krishna říká, že protože my jsme podmíněné duše a nedokážeme takhle neustále myslet na Krishnu, tak bychom měli začít vykonávat abhyasa jogu. Abhyasa znamená trénink. So we should train our mind and consciousness to be fixed on Krishna. Měli bychom trénovat naši mysl a vědomí, aby bylo upevněné na Krishnu. Because by themselves the mind and intelligence, which are material elements of course, will be attracted by matter. Protože sami o sobě mysl a inteligence, které jsou vlastně materiální elementy, tak oni budou přitahováni hmotou. In fact, the purpose of mind is to secure that the body is fine. V skutečnosti účelem mysli je, aby zajistila, že to tělo je v pořádku. Yes, because otherwise we cannot live in material world. Jinak bychom nemohli žít v hmotném světě. So the mind is always focused, fixed on this, how to make life as pleasurable as possible. Proto mysl je neustále se snaží o to zajistit, aby život byl pohodlný. So with Krishna consciousness we make a complete turn of consciousness. A ve vědomí Krishny my se snažíme o úplné obrácení celého vědomí. We make the life upside down. My
převrátíme život z hůru nohama. And that brings difficulty to mind. A tohle dělá naší mysli potíže. And the intelligence also. A inteligenci taky. In the beginning, maybe it sounds something interesting, Na začátku to možná zní jako něco zajímavého. because the mind always wants some change, because material world is so boring. Že mysl pořád chce nějaké změny, protože hmotný svět je nudný. And the mind is convinced that something will bring him happiness to the body. Takže mysl je přesvědčená, že něco přinese štěstí pro to tělo. But the next moment, the mind is dissatisfied with this pleasure A v dalším okamžiku mysl je zase nespokojená s tímto potěšením. and seeks some other pleasure. A hledá další, nové potěšení. For example, we can take many people would think that the utmost pleasure is to lie somewhere in the beach, where everyone would just serve us, and bananas will fall into our mouth, and the sea is nicely have nice voices. Třeba většina lidí by si představovala, že taková ideální situace by byla ležet někde na pláži u moře, kde každý by nám sloužil a banány by nám sami padaly do pusy a moře krásně šumí. So, but this is a static picture. Ale toto je statický obrázek. But when we put this picture in the context of time, A když tento obrázek dáme do kontextu času, then we can try. We can imagine that if we lie in the beach like this for 2 days, můžeme si to představit. Třeba, že budeme na té pláži takovýmto způsobem ležet 2 dny. and everybody is serving us, A všichni nám budou sloužit. and bananas are falling into our mouth, A banány padají do naší pusy. and other very tasty fruits also, A další chutné ovoce, taky and best fruit, nejlepší ovoce. and other best food also. A další úžasná jídla. And we would say, yes, today is great, perfect. A my řekneme, ano, je to dokonalé dneska. But if we say 1 week, Ale kdyby to trvalo celý týden, we would say, yes, very good. tak bychom řekli, no, je to moc dobrý. But if we say that we should lie every day, all day on this beach for 1 month, A kdybyste řekli, tak bychom řekli, že takhle budete ležet na té pláži celý měsíc. that is not so wonderful anymore. To už nebude tak úžasné. Everyone is serving us, bananas are falling into our mouth. Každý nám slouží, banány padají do pusy. But if we would think that this should, like this, we would live, I don't know, a year or 10 years, Ale kdyby jsme si představili, že takhle budeme žít třeba 1 rok nebo 10 let, every day, everybody is serving us, bananas are falling, the sea is nicely sounding, všichni nám slouží, banány padají do pusy, moře šumí, that will be hell. tak to by bylo peklo, Extreme torture. extrémní mučení. So we can see, but if after some time this becomes torture, that means it's torture in the beginning also, but we conceive it differently. Takže když vidíme, že po nějaké době se to stane mučením, tak ve skutečnosti ono to bylo mučení už hned od začátku, ale my to vnímáme jinak. So the mind
always seeks some new pleasure. Takže mysl pořád hledá nějaké nové radosti, Because the old pleasure becomes tasteless. protože to staré potěšení ztratí chuť. And when we start our Krishna consciousness, the mind acts in the same way. A když my začneme dělat Krishna vědomí, tak naše mysl dělá to stejné. So many devotees are at the beginning very fired up, No, oddaných je na začátku velice nadšených, but after some time, that is this fire is being put down. ale po nějaké době to nadšení, ten oheň prostě pohasíná. And if we don't acquire higher taste and deep philosophical knowledge about Krishna consciousness, then we lose the beginning faith. A pokud nezískáme vyšší chuť a hluboké filozofické porozumění vědomí Kršny, tak můžeme ztratit tu počáteční chuť. And we are in great danger to leave spiritual path. A jsme ve velkém nebezpečí, že opustíme duchovní cestu. So the solution is to really first to really understand what is our real goal. Takže řešením je, nejdřív musíme opravdu pochopit, co je náš cíl. And do you use maybe GPS, Používáte třeba někdo GPS, like Google Maps or something? Google mapy. Tak. So if we want to come to our goal, what should we know? What should we put in these Google Maps? Když znáte nějaký ten váš cíl, tak co musíte zadat do těch Google Maps? Correct address. Correct address. Yes. Musíte tam zadat správnou adresu, That means our goal. to znamená náš cíl. Our location, current. And our current location. Yes. A taky tam musíte zadat naše současné umístění. Because if we don't know our current location, we cannot go anywhere. Protože když neznáte, kde se nacházíte, nemůžete nikam se dostat. We may know where we would like to go, Můžeme vědět, kam bychom chtěli jít, but we don't know in which direction we should go nevíme, jakým směrem se vydat, because we don't know where we are. protože nevíme, kde se nacházíme. So we should know where we are. Takže bychom měli vědět, kde jsme. And first thing, of course, is Jai Nitai Nadik Chandra Ki Jai. First thing is, of course, to know who we are in this spiritual context. V tom duchovním kontextu nejdříve bychom měli vědět, kdo jsme. Yes, and this is called Sambandha Gyan. To se nazývá Sambandha Gyan. That we know that we are eternal servant of Krishna. My víme, že jsme věční služebníci Krishny. And everyone is eternal servant of Krishna. A každý je věční služebník Krishny. It is not that when we came to Krishna consciousness that we became servants of Krishna. Není to tak, že když jsme přišli do vědomí Krishny, tak jsme se stali služebníky Krishny. Even the most ardent atheists are faithful servants of Krishna. I ti největší ateisté jsou věrní služebníci Krishny. And how they serve him? A jakým způsobem oni mu slouží? You have an idea? Má někdo nápad? His energy. Yes, they serve his energy. Ano, oni slouží jeho energii. In fact, Krishna is stating in 10th chapter of Bhagavad Gita, Yat yat vibhutimat sattvam shrimat ruchitam yova tata tabhavakachatvam mama tejomsha sambhavam. That whatever is attractive, great or beautiful in this world, that is just a spark of my splendor.
Na konci 10. kapitoly Gity Krishna říká, že cokoliv je v tomto světě přitažlivé, nádherné nebo krásné, tak je pouhým zlomkem mé nádhery. To whatever they are attracted to, this is in fact Krishna's vibhuti. It's just a spark of Krishna. Takže k čemukoliv jsou ti lidé přitahováni, tak v skutečnosti to je jenom jiskřička Krishnovy vibhuti, jeho energie. That means attraction to the opposite sex, To znamená i přitažlivost k opačnému pohlaví, to some beautiful nature, nebo k nějaké krásné přírodě, attraction to wealth, money, přitažlivost k penězům a bohatství, attraction to be famous když někdo přitahován, aby byl slavný, and to have great that we are very much respected. to je velice respektován. So and we strive for this very much. A my se o tyhle věci velice snažíme. But this is all sparks of Krishna's splendor. Ale to jsou jenom jiskřičky Krishnovy nádhery. So they are completely enamored with Krishna. Takže oni jsou úplně okouzleni Krishnou. Yes, they are in love with Krishna completely. Jsou úplně zamilováni do Krishny. We are all completely in love with Krishna. My jsme všichni úplně zamilováni do Krishny. But as Krishna explains in 9th chapter of Bhagavad Gita, Yipyanya Dibata Bhakta Yachanti Shraddhayanvita Dipamamiva Kantaya Yachanti Abhiti Purvakam, that if we focus our attention, our worship to any other feature of Krishna, we worship just him, but in the wrong way. A jak říká Krishna v 9. kapitole, že pokud my jsme přitahováni a uctíváme nějakou jinou částečku Krishny nebo jeho energii, tak uctíváme jeho, ale uctíváme ho špatným způsobem. And he explains that those who worship demigods come to demigods, and those who worship ancestors go to them, and of course different destinations. But those who worship him come to him only. A potom popisuje, že ti, kdo uctívají polobohy, půjdou k ním, kdo uctívají předky, půjdou k ním, a ti, kdo uctívají jeho, tak se dostanou k němu. So the only way to come to Krishna, to transcend this world, is of course to take shelter of Krishna himself. Takže jediný způsob, jak se dostat z tohoto světa, jak ho transcendovat, je přijmout útočiště u Krishny samotného. Yes, because he explains Devi hi shagunamayi mama maya duratya mam eva yi prapadanti maya metantarantiti. That this maya is completely unsurpassable. On vysvětluje, že toto mája je naprosto nepřekonatelná. We don't have any tool to rise above maya. My nemáme žádné nástroje, jak se dostat nad máju. We have our mind, our intelligence, our gross body. Máme naši mysl, naši inteligenci, naše hrubohmotné tělo. But since these are all material elements, how can they help us to get out of matter? Ale protože to jsou všechno hmotné elementy, jak nám můžou pomoct se dostat nad hmotu. And so Krishna says, Devi hi shagunamayi mama maya duratya. This is unsurpassable. But mam eva means certainly. Mam eva, only to me, if one surrenders. Mam eva ye prapadanti, mayam etam tarantiti. Then we can transcend maya easily. Takže mája je zcela nepřekonatelná, ale Krishna tam vysvětluje, že mám Eva, když se někdo odezdá pouze mně,
potom Mayam etam tarantite může Máju překonat a dostat se k němu. So, as we can see, solution is to absorb our mind on Krishna. Takže vidíme, řešení je ponořit mysl do Krišnovi. And this is, of course, the only way to achieve Krishna. Tak to je jediný způsob, jak získat Krišnu. In yesterday's seminar, we explained that Narada Muni explains that if we are not absorbed in Krishna, we don't achieve him. Včera jsme mluvili o tom, jak Narada Muni vysvětluje, že pokud se neponoříme do Krišny, tak ho nemůžeme dosáhnout. And he cites the example of different demons who attained Krishna. A cituje příklady různých démonů, kteří Krišny dosáhli. For example, Shishupal Například Šišupána and Kamsa. a Kamsa. And here we can see also Pandraka, false Vasudeva. Tady vidíme taky Pandraka, falešný Vásudeva. But not King Vena. Ale král Vena ho nedosáhl. Although he was very hateful of Krishna, and he was like King Kamsa against all religious principles and so on. Ačkoliv on Krišnu velice nenáviděl a podobně jako Kamsa, tak byl proti veškerým náboženským zásadám. But instead of attaining Krishna, he went to hell. Ale místo toho, aby dosáhnul Krišny, tak šel do pekla. And the same is with devotees. Of course, devotees don't go to hell, but don't attain Krishna. A stejně je to s odanými. Samozřejmě odaní nejdou do pekla, ale nedosáhnou Krišny. If they're not absorbed in Krishna. Pokud nejsou v Krišnovi ponoření. Yes, and material existence, of course, is also hellish. A ta existence je také pekelná. So our goal is to somehow or other get absorbed in Krishna. Takže náš cíl je tak či onak se absorbovat v Krišnovi. And the process is, the most simple process is given by Sutta Goswami. A Sutta Goswami dává ten nejjednodušší proces. He gives the whole step-by-step process. Je tam takový proces popsán krok po kroku. Yes, and he says, Shrimbatam Shushrushoksha Dadanasya Vasudeva Kataruchi San Mahatsi Vaivitava Punyatirtan Shivanat. That by serving great devotees, we can have taste for hearing about Krishna. Je tam řečeno, že službou čistě odaným získáme chuť k naslouchání o Krišnovi. And this is very important because, as he explained previously, that without taste for Krishna Katha, everything we do is just useless labor. To je velice důležité, protože, jak jsme vysvětlili dříve, bez chuti pro Krišnu, tak cokoliv děláme, bude k ničemu, když nerozvineme tu chuť. Yes, he says, Dharma Svanushita Pumsam Vishvaksena Ktasya Notpadayati Adiratim Shrama Eva Kevalam. And this is emphasized extremely strongly. Shrama means useless labor. Eva means certainly. He means also most certainly. And Kevalam only. It would like he would bang with his fist. Shrama eva hi kevalam. Nothing else than useless labor. All our spiritual path, dharma. Takže tady to je extrémně zdůrazněno v tom verši, který říká dharma stvanuštita pumsam. A potom na konci šrama eva hi kevalam, to je vlastně šrama znamená zbytečná práce, hi znamená zajisté
Eva znamená zase zajisté určitě a keva znamená pouze. Takže je to jako kdyby bouchal do stolu a říkal, je to jenom zbytečná práce. So, in order to not waste our time with spiritual path, Aby jsme nemrhali časem na duchovní cestě. we should get taste for Krishna Katha. Tak bychom měli získat chuť pro Krishna Katha. That means regular reading of Srimad Bhagavatam and hearing Srimad Bhagavatam. To znamená pravidelně číst a naslouchat Srimad Bhagavatam. And then the Lord Himself is so satisfied with us. Srimad Svakata Krishna Punya Shravana Kirtana Hridyantak Stohya Badrani Vidunoti Suhritsatam. The Lord who is residing in our heart, He Himself will purify all what is abhadrani, what is not beneficial for our spiritual path. Když to budeme dělat, budeme naslouchat o Krishnovi, tak Krishna v našem srdci je tak extrémně spokojený, že on zevnitř ze srdce očistí všechny ty abhadrány, nepříznivé věci pro náš duchovní život. And as we explained, as Krishna explained in this 7th chapter of Bhagavad Gita, this is the only way to surrender to Krishna, and then Krishna Himself will take on our purification. Takže, jak vysvětluje Krishna v 7. kapitole, my se máme jenom odezvat Krishnovi a potom Krishna samotný se postará o naše očištění. Because we cannot do it ourselves. Protože to my nemůžeme sami udělat. In whose power is that He can clean His own heart? Impossible. Kdo má takovou moc, aby mohl očistit své vlastní srdce? Je to nemožné. That is only in Krishna's power. Je to pouze v Krishnově moci. And to get Krishna's mercy, we should cry for it. Abychom získali Krishnovu milost, tak bychom o ní měli prosit nebo plakat po ní. That means, of course, that we become open to receive Krishna's mercy. Musíme být otevření k tomu, abychom mohli přijmout Krishnovu milost. Because Krishna's mercy is available for every living entity. Krishnová milost je dostupná každé živé bytosti. But not every living entity is open to receive it. Ale ne každá živá bytost je otevřená k tomu tu milost přijmout. So with our eagerness to receive Krishna's mercy, we can receive it. Když budeme mít tu touhu pro tu Krishnovu milost získat, přijmout, tak můžeme. But in order to eagerly praying for Krishna's mercy, we should get this understanding. Ale aby jsme se toužebně mohli modlit ke Krishnovi, tak tohle celé musíme pochopit, musíme získat to porozumění. And even before all abhadranis, that means all what is inauspicious, is cleansed from our heart, our bhakti becomes fixed. A ještě předtím, než budou všechny ty nepříznivé věci odstraněny z našeho srdce, tak se stane to, že naše bhakti bude velice silná. And as Prabhupada translates this verse, Nashta Prishva Padrshu Nityam Bhagavata Siva Bhagavatu Tamashluki Bhaktir Bhavati Naishtiki, he says that our bhakti becomes irrevocable fact. Prabhupada to překládá jako, že bhakti se stane nezvratitelnou skutečností. And only when our bhakti becomes naishtiki, fixed, only then we can transcend this influence of rajas and tamas. Pouze když naše bhakti se stane najštiky, je pevnou, tak můžeme transcendovat rajas a tamas. Which is expressed through lust and greed. Který se projevuje chtičem a chamtivostí. Tada rajastamo bhavaha kama rupadayaschaya
Chaitanya Darvidavidam Sitam Sattve Prasiddhati. That means that at that time, tada, that means then, we can transcend this rajas and tamas. Tam je řečeno tada, rajas, tamo, bhava. Že potom, v této době, můžeme transcendovat rajas a tamas. Yes, and of course, as long as we are under the influence in rajas and tamas, we cannot devote ourselves really to Krishna's service. A dokud jsme pod vlivem rajasu a tamasu, tak se nemůžeme plně oddat službě Krishnovi. And it's far from being absorbed in Krishna. Je to velice daleko od té absorpce Krishnovi. So the first step is in fact to become fixed in devotional service. Takže první krok je být upevněný v oddané službě. And then taste develops. Sorry? Then taste develops. A potom se rozvine chuť. Yes. And then it becomes easy. Tak se to stane snadným. Okay, Hare Krishna. Do you have any questions or comments Nějaké otázky nebo komentáře, or doubts? pochyby? I'm sorry, just this question is to yesterday's lecture. You were talking about Brahmanas who were in fear of Kamsa. I was just thinking how Brahmanas can be in fear of someone because one of the qualities is fearfulness. Like, why are they in fear? Fearlessness. Jako otázka k včerejší lekci, tam bylo řečeno, že ty bráhmani se báli Kamsy a jak je to možné, když jedna z vlastností bráhmanů je, že se nebojí, jo? They weren't completely transcendental. Nebyli úplně transcendentální. Yes. Abhaya Chalana Vindari. If you take shelter of lotus feet of Krishna, you get fearlessness. Když přijmeš útočiště u lotosových nohou Krishny, tak získáš, prostě budeš beze strachu. But as soon as we are materially contaminated, our mind, then we are fearful. Pokud je naše mysl hmotně znečištěná, tak se obáváme. And this fear is all pervading. A ten strach je všeprostupující. Because we identify with the body, Protože se stotožňujeme s tělem. and since we are eternal living entity, Protože my jsme věčná živá bytost. and we identify with something which is temporary, Stotožňujeme se s něčím, co je dočasné. we live in fear all the time. Tak žijeme neustále ve strachu. Because we don't want our existence to end. Že nechceme, aby naše existence skončila. And this is not just death, To není jen smrt, but everything that decrease our quality of life. a je to cokoliv, co snižuje kvalitu našeho života. Or bring us some misery. Nebo nám přináší nějaké utrpení. So then we are always afraid, of course. Takže se neustále bojíme. And we always fight to get better position, or at least to maintain our position. Neustále bojujeme za lepší pozici, nebo aspoň, aby jsme si pozici udrželi. For example, it is very significant and interesting that many people vote for dictators. Je to taková zajímavost, je, že hodně lidí volí diktátory. Because they are afraid if this dictator would go, then something unpredictable can happen. Protože se bojí, že kdyby ten diktátor tam nebyl, tak by se mohlo dít něco
nepředvídatného. And that can be usually worse. To by bylo ještě horší. So, everyone who is not transcendental is afraid. Takže každý, kdo není transcendentální, se bojí. Brahmanas are under the influence of sattva, but not material sattva is never pure. Brahmani jsou pod vlivem satvy, ale hmotná satva není nikdy čistá. Only devotees are who are on the level of bhava and onwards are completely free from all influences of matter. Pouze udáni, kteří jsou na úrovni bhávy a výš, tak jsou úplně mimo vliv hmoty. But even before we attain the level of bhava, we should practice fearlessness. Ale i předtím, než dosáhneme té bhávy, tak bychom měli praktikovat tu nebojácnost. Because there are 6 items of surrender. Existuje 6 znaků odevzdání. And one of them is Goptritva Tata. And that means that we are completely dependent on Krishna's mercy. Jeden z nich je Goptritva Varanam Tata, to znamená, že úplně závisíme na Krishnově milosti. And the other one is Rakshisheti Vishwaso, that we trust Krishna that he will protect us. A další je Rakshisheti Vishwaso, že věříme, že Krishna nás ochraňuje. So we should practice this fearlessness, and of course we should have correct vision that even if something unfavorable, so-called unfavorable, happens to us, to our body and mind and environment in which we live, that we know this is only Krishna's mercy. Takže bychom měli praktikovat tu nebojácnost, aby taky vědět, že cokoliv takzvaně nepříznivého se stane našemu tělu nebo podobně, tak bychom měli vědět, že to všechno je Krishnova milost. This is the way how Krishna is protecting us. To je způsob, jakým nás Krishna ochraňuje. So it may look like very inauspicious something what is happening to us, something painful or something, I don't know, our house is burned down or something terrible happens for ordinary view. Že to může vypadat, že se nám třeba stalo něco hrozného, bolestivého, nepříjemného, cokoliv, třeba schoří nám dům, z hmotného pohledu je to hrozné. But we should understand that this is in fact expression of Krishna's mercy. A měli bychom chápat, že to je čistý výraz Krishnovy milosti. The example is Narada Muni, when he was a son of this maidservant. When his mother was bitten by a snake, he lost his mother at the age of 5. A jeden příklad je, že Narada Muni, když mu bylo 5 let, tak on ztratil svoji matku, kterou ušknul had. Ona zemřela. So, in ordinary view, this was terrible happening. Takže z obyčejného pohledu to vypadá jako hrozná událost. But because he had trained consciousness, he took it as Krishna's special mercy. A protože jeho vědomí bylo vytrénováno, tak on to přijal jako Krishnovu speciální milost. And that why I'm stressing this training of consciousness. Proto já tady zdůraznuju to trénování vědomí. Because if we don't have trained consciousness, trained understanding of what is happening to us, will be deeply dissatisfied, and we will lose even faith in Krishna in difficulties. Protože když nemáme to vědomí vytrénováno a
bychom spatřovali tyto věci v správném světle, tak můžeme ztratit vlastně víru v Krišnu. Yes, and this is the worst calamity in our life. To je ta největší pohroma v životě. Hare Krishna. Is there anything else? Ještě něco? If not, I'd like to thank you for your attention. Děkuji za pozornost. Srila Prabhupada ki Jai. Nitai Nadip Chandra ki Gaura Bhakta Vrinda ki Jai. Nitai Gaura Pramananda.